Ahoj přátelé, zdraví vás Regulo u dalšího dílu z Atlasu a tentokrát jsme na ostrově Lebek. No, abych to uvedl na pravou míru, tak za mnou vidíte město a ostrov vlastně, na kterém jsem teďka i součástí toho ostrovu, nebo na jeho části. A to je nový ostrov, na kterém se teďka nacházíme vlastně jako Dino Reborn. A s klukama jsme tady, protože tady lepší podnebí, je tady lepší zázemí. Ale když to řeknu jednoduše, tak byly nějaké problémy. S Atlasem ze začátku to víte, ale byly problémy s tím, když jste měli vlastně vlastní server, tak aby jsme dostali vlastně větší mapu. No, tady to asi úplně neuvidíte, jako když dám tady Ičko a tady Atlas mapu, jo, tady musím teda kolečkem, tak vlastně máme teďka takhle rozdělenou mapu, že máme jak kdyby dva servy, takže 2x2 čtverečky z toho celkového. Je to upravená mapa, který vlastně takhle si můžou nakoupit všichni, co chcou hrát vlastně na svém serveru. A musí potom vlastně si koupit jednotlivý ty balíčky podle toho, kolik tam budou mít části té mapy, vlastně mezi kterýma můžou projíždět a mezi kterýma budou mít jednotlivé ostrovy a města a tak dále. Tak já tady přeplavu tou městu a uděláme si takovou prohlídku toho města, aby jsme se vlastně podívali, co tady je, co tady není a jak ten ostrov, vlastně, na kterým teďka budeme hrát, vypadá, co všechno tady je. Tak nás něco napadlo, samozřejmě asi Manta, pravděpodobně. Tak, můžeme se podívat, ano, byla to Manta level 1, takže tu bychom klidně zabili. Tak, projdeme si město a pak se vypravíme tam nahoru. Takže já tady asi proběhnu teďka, dokud svítí ještě sluníčko. Tak proběhnu tady dovnitř. A potom bychom se sem vrátili, protože tady bych chtěl ukázat jednu věc ještě. Něco z toho, co jsem chtěl ukázat, už jste viděli. A to je to, že tady vlastně jsou papoušci, což je paráda. Tak. Tady vlastně taky nějaký první část městečka, já to nechci moc ukazovat, protože tady uvidíte něco, co normálně neuvidíte a uvidíte tady skákající želvu, která je nějak zabugovaná a vlastně tady takhle obsáno. Nedá se nic dělat. Tak jste to viděli. Papoušek proletěl. Ale těch tady ještě uvidíme haldy. Tady vlastně vždycky v každém městě je ukázka, jak se dostat, nebo šipka, jak se dostat k vodě. A v každém městě je nějaký zdroj pitné vody. Jinak musíte vodu vlastně hledat tím způsobem, že vykopete, ukážeme si vlastně potom, až budeme tam, kam se chci vydat, a to je nahoru na tu lebku. Tak v tom městě moc lidiček není, je tady pár NPCček, u kterých jde něco koupit, něco málo, a k tomu se dostaneme v pozdější fázi hry. Takže tady vidíte zdroj pitné vody, jaký vodopády, krásné zálivy. A tady asi to nebude úplně vidět teďka, ale tam se potom vydáme dozadu, protože tam vzadu máme naši bázi. No a já si tady můžu skočit napít, jo, že tady je ten zdroj té pitné vody. Hop, já tam hopsnu, tím se napiju. A teďka bych se chtěl právě s váma vydat takhle nahoru, po takové římse tady, která je kolem toho celého, dá se dostat úplně až nahoru, tak aby jsme se rozhlídli po tom ostrůvku, který tady vlastně máme, který budeme ze začátku obývat. Jinak už jsme byli na několika výpravách, už jsme našli nějaký truhly plovoucí, kluci byli dneska pravděpodobně už z větší lodí, protože jsem si všiml, že už tam přivezli nějaké věci, které standardně jinak nejsou. Tak já doufám, že jsem šel teď správnou cestou. Asi ano. Takže tady musíme skočit dolů, když tak. A tady bude zase někde zezadu cesta nahoru.
Teď jsem tam málem spadl. Taky nebezpečný tady. Tady vidíte, že je takový krásný přírodní útvar. Taký mostík. Taková brána. Jo, ta hra prostě vypadá jinak úžasně, opravdu. I když jsem četl... Pardon. Nějak to na mě přišlo. Asi z toho sluníčka. Jo, ale myslím si, že ta hra je úžasná, hlavně ty vlny, až uvidíte, když se budeme plavit v těch vysokých vlnách, to je fakt parádní. Samozřejmě, každá hra má bugy, každá hra, kor na začátku, nezapomeňte, že je to Early Access, takže hra v předběžném přístupu, která se stále vyvíjí, stále dopředu a vlastně ještě nějaký ten rok bude, jo, ale už v takovémhle stavu ta hra je. Tady vidíte naši bázi dole, tam je můj vor, který jsem vytvořil, tam kluci měli loď, ta už se asi rozpadla, to vypadá, protože tady v těch městech se to rychleji rozpadá, takže my se budeme pak muset přestěhovat na nějaký jiný ostrov, pravděpodobně. Já si tady zkouším, a co ty, jako teďka tady se máme vyhnout, ty? Krávo, malem jsem slítl. Tak, teď můžu buď tudy, nebo tudy. Tak, tady vidíte krásně ty vodopády, jako některé ty místečka jsou tady nádherný. Tam vzadu je další ostrov, tam je západ sluníčka, prostě paráda. Já jsem to chtěl akorát stihnout, aby jsme tady byli na ten západ slunce. A tady potom, vlastně odsuď, tady září takový pochodně a večer to tady svítí jako maják, ten ostrov. Takže fakt jako super, úžasný. A já si myslím teďka, že bychom mohli tady projít tudy, tady na druhou stranu. A už teda budeme mít tmu, už budeme mít noc. Tak. Tak podíváme se, kde jsem. Takže tady... Já bych řekl, že jsem minule skákal na druhé straně. Jo, tady jsme do toho... Tady nevím, kdy bych skočil, jestli to přesně trefím. Do té vody. Aby to bylo dost hluboký. No zkusíme to, když tak půjdeme pro věci. Hop. Sakryš. No, nedá se nic dělat. Umřel jsem tady vlastně nad městem, takže já bych dal normálně respawnovat doma v regionu, takže se respawnujeme tady ve městě a vyběhneme nahoru, jinak máme samozřejmě postel, dá se respawnovat na posteli. Tak, vyběhneme tady nahoru a měli bychom se tam dostat k těm svým věcem. No tak takhle vypadá smrt v přímém přenosu. Takže já se tady zase vyběhnu nahoru. No myslel jsem teda, že tam doletím, no. Jinak, přes počáteční problémy, které vlastně tahle hra měla s tím připojením, ale jako nenamluvíme se nic, měla to každá hra, hlavně každý MMOčko, které začíná, tak vždycky ze začátku ten nápor. Ono se říká, mohli pořídit víc serverů, mohli tohle nebo tamto, jenomže uvědomte si jednu věc, že když pouštíte něco novýho, tak se vám tam přihlásí plácnu milion lidí. A ten milion lidí tam bude týden, 14 dní, možná o chvilku díl. A potom vám tam bude hrát, z toho prostě zůstane nějakých třeba 100 000 lidí. Jo, že tam už nebudou... Hop, kde mám opici? Že tam už nebudou všichni. Jo, a v tu chviličku je potřeba si uvědomit,
že pokud tam nebudou všichni hrát, bude tam hrát třeba jenom třetina, tak kdyby nakoupili servery pro milion lidí, tak jsou to vyhozené peníze. Tak já si vyberu všechny věci. A můžeme když tak... A musím počkat chviličku, než se mi to vytěžit svoje tělo. Jestli se podaří. Tak tady to nejde vytěžit, protože jsme ve městě. A já bych teď rád našel tu svou opici. Kam šla? Ještě se teda oblečím, ať nám není až taková zima. Tak. Vidíte ho někde? Ta opice přece neumřela. Tam chodila. Umřel jsem jenom já. Ale je divný, kam by šla. Že by spadla dolů. Jako tady neměla kam jinam lézt. Jo, tady je něco dole, to bude ona. Tak to zkusíme takhle slézt pomalinku. Au. Proč jsi šla dolů? Pasivní. Tak, dáme si ji za krk. Tady proplaveme. No a jinak, když teda vidíte, tak mám opici. Tamutou a to je jedno vlastně z těch zvířatek na začátku, který můžete bez problémů tamnout. A nebo když řekneme česky si ohočit. A je to o tom, že já jenom se běhnu tady z toho města dolů, protože ta voda mi docela řve do uší. Je to tam silný. Tak se běhneme dolů. Jako zvuky tady v tom městě jsou, jak kdyby opravdu to bylo hodně živý město, ale tím, že jsme na vlastně svým serveru, tak tady moc lidí nepotkáte, že jo, v tuhle chviličku je tady pár NPCček, ale jinak je to docela pěkný městečko. Tak, já se tady zastavím na chviličku a ukážu vám vlastně, co jsem se musel naučit k tomu, aby jsme měli vlastně mohli ochočovat nebo tamovat. Takže tady je vlastně první věc, kterou se musíte naučit a to je vlastně Beastmastery a to se vám otevře vlastně tato část, tenhle strom. A tady je potom tamming. Jsou tady další možné věci, které je potřeba se průběžně potom učit a tím se dostanete k tomu vlastně, abyste mohli breedovat a podobné věci, co se týká tamování, ještě všechno nemáme otevřený. Nejsem člověk, který by na té hře trávil 12-15 hodin denně, takže nejsme až tak daleko, aby jsme s tím takhle šíleli. No a první, nebo to nejjednodušší ochočení zvířat v tuhle chviličku, co jsem já potkal, tak je opice. Tu mám tady na rameni, když vám je tady ukážu. Jo, dvakrát Fkem ji vyhodím. Takže tady máme opičku. Tak, tady v té trávě není moc vidět, ale vlastně je to opička podobná opici z Arku, hodně podobná. Hop. A potom jsou tady slepice. Tak zkusím nějakou najít. Takže tu bych chtěl tamnout dneska. Jo, tady vidíte opičku. Jo, musíte teda za ní chodit. A potom vidíte, že tady můžete ečkem krmit, ale takhle se vás lekne a uteče. Tak musíte si čupnout samozřejmě, nebo se za ní plazit. Jo, je to, není to tak jednoduchý. Vidíte, kolik jich tady je, těch opic. Já tady slyším slepici. Tady. Level 18. Tak ji zkusíme.
Hop. A tady vidíte výbornou věc, že to ukazuje, za jak dlouho bude mydlat znova a budete jim moct znova dát vlastně kousíček toho krmení, standardně vlastně tamuje se bobulema. Není to tady tak, jak v parku, kdy ze všech rostlin vám padá vlastně všechno, ale tady musíte najít ty rostliny, z kterých to padá. A nejsou všechny na všech ostrovech, jo? Některé jsou vzácný třeba, takže my když jsme potřebovali natamování třeba krávy nebo koní, tak kluci byli lodí někde to najít a máme teďka v truhle ty věci na to, jako cukrovou třtinu a podobně. A třeba jedna z nejvíc vyžadovaných u nás věcí bude kukuřice na to, aby se dal otamovat papoušek. A kukuřice by měla být na ostrově, kde jsou nějaký potvory, který vlastně je prvně potřeba porazit, až potom se dostanete k té kukuřici. To jsem teda aspoň četl, ještě jsme ten ostrov nenašli, nebo nevím, jestli kluci, ale já jsem tam nebyl ještě. Tak, jsme v půlce. Jde to docela rychle. Já jsem si teda změnil nastavení gamy, abyste to dobře viděli. Myslím, že by to mohlo být vidět. A přes den potom, když cítí sluníčko, jak možná to budu muset měnit, ale tady to nejde tak, jak to šlo jednoduše měnit parku, ale dá se gama přímo nastavovat vlastně v menu, takže může každej. No, tak pojď. A pak ji dovezeme domů, bude nám snášet vajíčka. No a vlastně vejce jeden ze způsobů potravy, ze způsobů, jak získávat určitý druh vitamínů. Už. Jak se může jmenovat slepice? Asi. To necháme bez jména. Tak pojď, pryč za náma. Doufám. A my se vydáme pomalinku tudy. Pomalinku tady za měsícem, krásným. Jde za náma. Jo, Vali, není moc rychlá. Já už ji totiž do ruky nevezmu teďka. Když mám u sebe. Jo, tady je další, takže vidíte, tohle by byla hned, to je level 1. Tak pojď. Dostaneme se pěkně k naší bázi. Papoušek tady letí. Jsou tady nádherné barvy těch papoušků. Výhoda tady tohohle ostrova je teda tady na začátku, že tu není žádná nebezpečná zvěř, pokud teda do něčeho nebouchnete, ale není tady nic, co by vás napadlo, takže vlci, hadi, krokodýly, nic takového jsem tu zatím nepotkal a to jsem ten ostrov si myslím prošel úplně celý. Tak projdeme k naší bázi. Bude chviličku trvat. No já jsem teda, co jsem naposledy, teďka jsem si otvíral, já se zase posunu a ukážu to. Tak, jo, já jsem chtěl ukázat ještě tady v tom nastavení, jo, tady normálně option a tady je nastavení gamy, jo, přímo. Tak, jinak se spohnu, protože už je u mě určitě. Tak, snad se tady nestratím takhle, když půjdu až sem. Tak, jinak já jsem se vlastně teďka pohl
k tomu, že jsem si otevřel tady armory, abych si mohl vyrábět kožené věci. Budu pak víc vypadat, budu mít pirátí klobouk. Už to zase bude vypadat trošičku jinak. Je potřeba co nejdřív se naučit nějaký základní věci, potom, aby se aspoň někdo naučil smithy a začal vyrábět vlastně železné nástroje. Protože když chcete vodu a máte velkou žízeň, tak musíte najít místo, který je vlastně jako, že má vodu nejlepší, když je takhle zelený. Musíte si lehnout a pak začít hrabat. A tady ta je minihra, kterou vlastně vy otvíráte zdroj té vody. Já to teď nedělám kvůli tomu, že mám u sebe lopatu, kterou zaprvé můžete různě hrabat a hledat vlastně věci, které najdete, třeba bramboru vykopnete, nebo vykopnete i mince se dají tímhle způsobem najít, ale když takhle kopnu, tak vidíte tu minihru a musím se třikrát trefit, abych měl úplný zdroj té vody, co vykopu, což lopatou je 600 vlastně nějakých jednotek té vody a na mé Ečkem se napiju a můžu přijít ostatní napít se taky, ano. Takže vodu tady necháme a jdeme dál. A jinak tou lopatou potom můžeme zkoušet hrabat. Pokud to jde, tak můžeme fakt najít docela zajímavé věci. Jo, vidíte, že tady třeba jsme dostali 3 brambory, jo. Ale staminu, bere to strašně moc staminy, jo. Takže tady další bramboru. A můžete najít různé věci. Ale nejlepší, co jsem zatím našel, byly ty mince teda. Ale to bylo na tom původním ostrově a pod jeho doma. Takže teďka já vlastně se zkouším stavět, zkouším možnosti, které vlastně umožňuje tady to stavění. A krásný východ slunce, co? Ty paprsky, jak to prostě prolítává. No, úžasný. Fakt se mi to líbí ta hra. Je to převzatá vlastně grafika jako z Arku, ale to mi vůbec nevadí. Spíš je to pro mě plus, protože se mi grafika v Arku líbí. Když někteří lidi říkají, že to je hrozná grafika, na druhou stranu jiní ji vychvalují a já patřím k těm, co tu grafiku budou vychvalovat. A hra si myslím, že může jít správným směrem. Zvířata jsou tady úžasně zobrazený, vlastně fakt výborný. A není tady, co jsem tak nad tím přemýšlel, tak vlastně nedá se tu tamnout všechno úplně. Ale jsou tu fakt zvířata, které v tuhle chvíličku tamnout nejdou. Nejdou třeba želva, jo? Jako na co byste tamovali želvu, že jo? Ale domácí zvířata jako kráva, slepice, ta opička, papoušci, sloni, to všechno, co standardně ochočí člověk i normálně, tak jde tady taky. A myslím si, že třeba potom vlka, že na něm jezdíte, už je to jako kůň, jo, další zvířata, ale nebude tu pravděpodobně tamnout úplně vše. Tak, my tady v té tmě teďka dojdeme za chviličku domů, ale ono jak to sluníčko vyleze za pár minut nahoru, tak to bude lepší. Kde seš, slepice? Pojď. Pardon. Jo, utíká. Utíká pomalu, ale utíká. Vím, zase lechtá v nose. No, já doufám, jako, že tady na tom teďka vydržíme delší dobu, na tomhle serveru. Že by to mělo být, chviličku jsme tady měli vydržet, jinak pokud se zase bychom se náhodou museli restartovat server, dělat vibe, tak bych určitě zase pokročil dál do nějakého toho místa, kde už jsme byli a natočil bych potom video vlastně až potom, co už bychom měli zase tamnou slepičku, opičku, takže bychom vlastně šli potom zkoušet něco dalšího. Ano. Dnešní díl je teda o slepici a o prohlídce ostrova. Tak pojď, slipko. Tak, já ji tady nechám. Dáme nějaký bobule, ať má co jíst. Já nevím, jestli bude jíst něco jiného. Tady dám třeba tohle. A tady vidíte, že vlastně tady má vždycky každá ta potravina
co můžu sníst, má jinou šipku. Fialovou, tady takovou žlutou, oranžovou, pak ještě modrá, to je zase z moře. A to jsou tady vlastně, tady máme, když to dám takhle, tak tady mám vpravo dole, jo, když to dám háčkem, tak jsou tam vitamíny. A tady vidíte A, B, C, D vitamín. A vy byste měli ty vitamíny držet ve stejné úrovni nějak, aby to bylo správně tak, jak je. Pokud máte ty vitamíny vyrovnaný a ještě o ten kousíček, co tam mám, ten půl centimetr, by to šlo nahoru, tak v tu chviličku dostanete ještě boost, který je k rychlosti a já nevím k čemu všemu, ale vlastně boostne vás to, že jste dobře na tom s vitamínama. Pokud si nějakým vitamínem nebo jídlem předávkujete, můžete umřít, jo? Takže bacha na to, je to tady zase propracovaný trošičku dál. A pak právě, když teďka dám třeba s ním tady tu bramboru, tak vidíte, že se mi tam ukáže u toho jednoho šipka, že se mi to zvedá. Jo? A zároveň s tím se mi vlastně zvedá, nebo snižuje hlad, takže můžu sníst tohle. Jo? A ještě tady potom maso, uvařený maso. A kdybych měl rybu, tak ještě rybu. Ano. Tak, za chvilku už nám tady už nám krásně pokračuje sluníčko. Tak já dám takhle, ať to vidíme. A už máme vajíčko, dějte se. Jenom jsme ho přinesli a už ho tady máme. Slepka jedna. No, počkáme, až na ní bude svítit. Trošičku. No tak, ještě tady kráva si nám to připlete. Hvězda. Takže takhle vypadá naše slépka. No, teď to slunce je takový ostrý, ale aby jsme viděli krásně ty barvy. Takže si myslím, že nádherná holka. Tak, pak další, co jsem vlastně postavil, tak jsem postavil tady ten vor, na ten si seženete materiál, je to velice jednoduchý ho sehnat, jenom kůže, dřevo a tač tu tuším. A normálně ve městě má to je prodavače, který stojí na molu, tomu to dáte a on vám to vyhodí na vodu. Jo? Pak se tady dá postavit takový menší loďky, to uvidíte potom tady vzadu a asi ukážu v tuhle chvíličku jen dalekohledem. Jo, tam vzadu. To je taková pramice jenom. Pro čtyři lidi, všichni čtyři můžou pádlovat, určitě uvidíte nějaký video, kde tam pádlujeme. Tady vidím, že máme nějakou bojku položenou. A pak jsou větší lodě, které musíte vlastně postavit a s těmi potom, na ty potom můžete vlastně dávat děla a další vybavení a putovat vlastně po vodě, po mořích a práce s jinými piráty. Já tady teda buduji teďka takovouhle budovu, vidíte, že tady jdou dělat různě takovýhle složitosti, což zkouším, zjišťuju, jak to funguje. A tady mám ten vor. A ještě jsem si říkal, že než to dneska ukončíme, tak bychom si zvedneme kotvu a ukázali bychom se vlastně, jak se ovládá. Jo? Já teda to ovládám tím způsobem, že se takhle stoupnu. Tady si můžete dát vlastně plachty, jak chcete, takže když jsme zatím pomalu, tak si dám třeba jenom na 20% a už se hejbu, vidíte, a teďka musím tady otáčet, jo. Abych dobře viděl, jak si dám káčko, čekat, musím se teďka otočit, oddálím se, dobře, teď se budeme muset otočit, jestli nás to neotočí úplně, abych mě pěkně viděli a hop. A teďka už vlastně můžu se otáčet, chytat vítr podle toho. Nás to krásně otočí. Vidíte, že teďka to jde za tou plachtou. Tady není kormidlo, kterým bychom kormidlovali na tom voru. A přes tu káčku teda nevidíte, jak fouká vítr, jo? Že vítr fouká vlastně tam dopředu, takže kdybych měl plachtu takhle, tak krásně valíme, když to budeme točit proti větru, tak to bude hodně, hodně pomalý, jo. Takže takhle bychom měli chytit aspoň trošku vítr. Aby jsme se trošku zrychlili a otočili. A možná bude nejlepší se otočit i na tuhle stranu.
My jsme se mohli krásně rozjet rychleji. Počkej, už je moc. No, já dávám tu rychlost teď, jsem mám na pomalý, vlastně na těch 20%, protože tady je zase málo prostoru, ale samozřejmě můžeme si dát celou plachtu a ta rychlost bude úplně jiná, jo. O, tady asi narazíme teďka. Ne, dobrý, dobrý, zvládáme to. Trošku stáhneme, ať nejsme tak rychlí. A vydáme se zpátky tady k tomu našemu břehu. Ale... jo, je to proti větru, tak to bude hodně pomalu, no. No, nejlepší tady na to otáčení u nás a na tu plavbu s plachtou chytání větru je asi v tuhle chviličku Tom. Takže tam si myslím, že musím to otočit celý, ať to chytne víc větru. Jo, že máme protivítr, tak nás to vlastně úplně zastavuje. A takhle bychom se měli dostat kupředu. Ale dost motorně, no, když nemáme. Když nemáme vlastně potřebný vítr. Teď se to chytl krásně vítr. Jsme se trošičku rozjeli. No, já myslím, že jsme u břehu skoro. Tady mám nechat zaparkovaný. Tak. Dáme kotvu. Šup. Můžeme vystupovat. Ten dvor asi bude sloužit hlavně pro vás na začátku, když si tam uděláte nějakou truhlu na to postel a vlastně vyplujete na nějaké místo, kde začnete stavět. Už jak vidíte. Já koukneme ještě tady na papouška. Nádhera, co? Doufám, že se brzo podaří nám nějakého papouška ochočit. No, to je prostě super. Tamování jinak je tady trošičku jiný. Musíte prvně vždycky třeba koně, musíte ho prvně vystřelit na něho, zranit ho několikrát, pak ho chytíte do boli a teprve až potom vlastně ho začnete tamovat, že se vám po nějaké chvilce teprve vlastně nabídne k tomu, že můžete mu dávat jídlo a tamovat ho. Je to taky složitější, ale určitě si ukážeme. Dobře, přátelé, to je asi všechno. Já vám tady ještě můžu ukázat, jak chlapci tady chrápou. Takže tady máte Mavera Černovouse, Spikea, kapitán Spike Sparrow. Tady je Tom Kinvey, jestli to čtu dobře, z Dester a Janza Křivá Hnáta. No, kdo tady chrápe nejvíc, co? No, tady vidíte, že máme pár slepiček, máme tady už ochočenou krávu, nějaký ochočený opičky a pomalinko se tady s tím pereme, tak uvidíme, jak to půjde dál. Dobře, přátelé, pohledem na naši ochočenou slepku se s váma rozloučím. Mějte se moc hezky a uvidíme se zase u dalšího dílu s nějakou další zajímavou náplní. Takže
počítám s tím, že bychom mohli zkusit něco jako buď chytání ryb, co, aby jsme věděli, co z toho padá, nebo nějakou výpravu, pokud se domluvíme s klukama na lodi. Nebo zkusím tamnout třeba, půjdeme na krávu nebo něco takovéhle, nebo si vyrobíme luk a půjdeme něco ulovit. Takže jo, mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího dílu. Zatím, ahoj.